proč protestantský růženec? Ten nám může pomoci s rozvojem naší vlastní spirituality. Jedná se o formu meditativní modlitby s modlitební pomůckou. Korálky růžence nám pomáhají orientovat se v celkem dlouhé modlitbě o několika částech. Cílem je navázat komunikaci s Bohem a přitom zapojit své smysly, vědomí i nevědomí. Proto je dobré si navodit vhodnou atmosféru, například být sám či v modlitební skupině, zapálit si svíčku, kadidlo či jinou vůni a pustit potichu zpěvy stéze. Růženec začínáme u kříže, symbolu Ježíšovy oběti. Společně nahlas slovy ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Je důležité vědět, čím jménu se modlíme. Prvním korálkem společně nahlas vyznáme svou víru apoštolským vyznáním víry, případně jiným křesťanským vyznáním. Přitom si uvědomujeme, komu a čemu věříme. Následují 3 korálky, při kterých budeme číst biblické texty. Po krédu pokračujeme starozákonním biblickým čtením. Přečte ho jeden z nás nahlas. Text si určíme sami předem, třeba podle ekumenických perikop, ale lze si určit i lectio continua dle vlastního výběru nebo číst hesla jednoty bratrské. Budeme číst pomalu a nad textem meditovat. Po starozákonním čtení následuje žalm dle vlastního výběru, přečte ho jeden z nás nahlas, opět si jej učíme předem. Pokud bychom se takto modlili pravidelně, můžeme postupně přečíst celý žaltář. Budeme číst pomalu a nad textem meditovat. Třetím korálkem přečteme novozákonní biblické čtení, přečte ho jeden z nás opět nahlas. Text si učíme sami předem, třeba opět podle ekumenických perikop, ale také i podle lectio continua nebo lze číst hesla jednoty bratrské. Budeme číst opět pomalu a nad textem meditovat. Poté přejdeme dál. Součástí růžence je 5 samostatných korálků. Při nich se vždy společně nahlas pomodlíme modlitbou Páně. Proč 5krát? Protože patero opakování má meditativní funkci. Pokaždé je možné se tuto modlitbu skutečně modlit, ne pouze drmolit. A pokaždé se lze soustředit na jinou část, jiná slova. Pokaždé si můžeme uvědomit něco jiného. Následně má růženec 5x10 korálků, které použijeme k vlastním, osobním, tichým modlitbám. Zde už není nic předepsaného. Zde budeme Bohu v modlitbě sdělovat to, co máme my sami na srdci. Po prvním otčenášovém korálku následuje prvních 10 korálků, u kterých se budeme věnovat 10 vlastním vyznáním o Bohu. Jde o to Bohu sdělit, v čem mu důvěřuji, v čem na něj spoléhám, nebo že věřím, že v mém životě v konkrétních situacích působil či působí. Každý korálek můžeme začít slovy Bože, věřím, že. Například Bože, věřím, že mi pomáháš zvládat mé každodenní úkoly, Bože, věřím, že mě opatruješ ve dne i v noci a tak dále až k druhému otčenáši. Druhých 10 korálků se zaměříme na poděkování. Je dobré Bohu vyjádřit vděčnost za jeho dary. Dostáváme jich od něj celkem dost. Každý korálek můžeme začít slovy Bože, děkuji ti za. Například Bože, děkuji ti za dnešní pohodový den, Bože, děkuji ti za usmíření s kolegou a tak dále. A následuje 3. otčenáš. Třetích 10 korálků věnujeme vyznáním svých vin Bohu. Tato část je náročná, ale důležitá. Je dobré s Bohem probrat vlastní hříchy a žádat Boha o odpuštění, o nové vedení. Každý korálek můžeme začít slovy Pane, je mi líto, že. Například Pane, je mi líto, že jsem ke kolegyni měl nevhodnou poznámku. Pane, je mi líto, že jsem zazděl kamaráda, který potřeboval pomoc a tak dále. A následuje 4. otčenáš.
Čtvrtých 10 korálků se soustřeďme na přímluvy za naše blízké, vzdálené, za nepřátele a další. Jde o to myslet v přímluvách na druhé. Každý korálek můžeme začít slovy Bože, prosím tě za. Například Bože, prosím tě za Pepu, aby se mu nic nestalo, Bože, prosím tě za babičku, aby se uzdravila a tak dále. A následuje 5. Otčenáš. Posledních 10 korálků můžeme prosit Boha sami za sebe. Jde o vlastní soukromé modlitby za nás. Lze se v nich vrátit k čemukoliv z předchozích částí. Každý korálek můžeme začít slovy Pane, prosím tě o. Pane, prosím tě o pomoc při závěrečných zkouškách. Pane, prosím tě o pomoc při zvládání mého hněvu a tak dále a tak dále. Modlitbu zakončíme opět modlitbou Páně v pořadí 6. Upomene nás na to první a zároveň poslední samostatný otčenášový korálek. Do těchto 5 modlitevních částí růžence se může, ale nemusí promítnout biblické čtení z meditativní části. No a růženec je u konce.